Stejně jako v loňském roce, tak i v tom letošním Sdružení rodičů a přátel školy v Tvrdonicích v podvečer pololetních prázdnin připravilo školní ples. Tentokrát v sále Sokolovny v Tvrdonicích. 14 párů žáků a žákyn 9. A a 9. B společně se svou choreografkou a se svými třídními učiteli nachystali opravdu nádherný ples, který byl zejména pro rodiče velmi významný a dojemný. Vidět své ratolesti v gala pohybovat se po parketu je hodně velkým zadostiučiněním a také důkazem, že již nejsou malé děti. Přichází velké přípravy, začíná se místem, zamluvit kapelu a taky nacvičovatelku na polonézu, takže přípravy jsou již od září. Já jsem rád, že teda jsou 2 třídy, 9. a 9. B, a tím pádem jsme si mohli rozdělit tady s Veronikou úlohy. Tak a to bych se za to zeptala, jak jste si rozdělili ty úkoly? Je to třeba jiné? Chystala žena něco jiného než muž? Přesně tak, paní učitelka měla na starosti výzdobu a já jsem měl spíše ty organizační věci, tombolu a tak dále. A jsem rád, že jsme se tak dobře doplňovali. Když mluvíte o tombole, kolik cen se vám podařilo do tomboly dostat a jak to probíhalo, kde jste zháněli ceny? Pokud se nepletu, tak tombolí bylo 182 cen. Když my se bavíme o té výzdobě, kterou jste měli v sále jako na starosti, pomáhali vám pouze děvčata nebo také chlapci? Ne, všichni, musím pochválit všechny, 9. A i 9. B, protože jsme na tom pracovali ve výtvarkách i ve volném čase, dneska všichni chystali, nafukovali, takže výzdoba opravdu je na žácích a já jsem je vedla. A pak taky, co se týče ještě organizace, tak se chystali proslov v českém jazyku v rámci češtiny a tady tyhle věci opravdu zvládli s bravurou. Program plesu byl opět krásný a bohatý. Po polonéze byl prostor pro sólo s rodiči a dokonce pro sólo žáky s učiteli. Jako každý rok nádherně hrála skupina Graf a doplňovala tak romantickou atmosféru celého plesu. Polonézu s žáky nacvičovala paní Martina Petrovičová a z její práci patří velký dík. Jak ples vnímají žáci a jak budou vzpomínat na léta strávená na základní škole? Jak se vám nacvičovala polonéza a kolik vás bylo párů? Bylo nás 14 párů a polonéze se nám nacvičovala lekce. Pro chlapce bylo to složitější, jako s krokama? Jo, hlavně s matematikou to bylo, moc jsme neuměli počítat kroky a tak. Mládeži, vy tady máte dneska jeden velký úkol, takže co je vaším velkým úkolem? Velký úkol asi moderování a tancování. Bylo to pro vás taková prvotina, to moderování, nebo jak je to složité? No ano, byli jsme hodně ve stresu z toho prvního proslovu, ale potom už to bylo v pohodě. Dá se říci, že by tohle moderování mohla být škola pro nás do budoucna. Pro své třídní učitele mají Eliška a Milan vzkaz. Byli pro nás oporou posledních 4-5 roků a chtěli bychom jim hodně poděkovat za podporu a pevné nervy. Já bych chtěla, aby se za nás nestyděli, když nás někde potkají a naučili nás všechno, co doteď umíme.
to tak. V 9. třídě jakoby děti najednou vyrostly, nejen vzrůstem, ale také rozumově. Příprava plesu z nich dělá hlavní hvězdy večera, na které se soustředí veškerá pozornost. Také veškeré samostatné přípravy je činí zodpovědnějšími a dospělejšími. Co byste popřáli vašim žákům do budoucna? No, hlavně, aby udělali přijímačky za pár měsíců, ať se dostanou na školy vysněné, kam chtějí, ať si užijí tenhle večer, je to jejich večer a ať se bavíme všichni. Tak já bych taky začala tímto večerem, kde vidět, že tady panuje skvělá nálada, tak ať jim to vydrží. Hlavně jak opustí tu základní školu, tak ať se jim daří i na střední, ať mají kolem sebe skvělou partu lidí i učitelů a ať v tom životě si splní to, co si přejí.